nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Čau lidi, zdraví vás Kelvin.cz u 4. videa ze hry Mafia 1 a jmenuje se to Uprchlík a musíme prostě se zbavit, musíme utíct do Salieriho baru, kterým furt po nás střílí ty buzeranti. A co bych vám tak řekl, pardon, že jsem tak dlouho nenatáčel, jelikož jsem ještě nemocný, jde to slyšet, jestli mě slyšíte blbě ve zvukách. A jdeme na to. Je to teda dobrá hra, mě to osobně ty Mafie baví, ta Mafia strašně. Jestli se na to ty koukáš, Armáku, tak díky. Hlavně je to, ta Mafie je, pardon, stará asi jak, nevím jak, GTA San Andreas je starší jak moje ségra. Ne, sakr. A jdeme na to, dámy a pánové. Doufám, že se pobavíte u tohohle videa. Jo, natáčel to všichni Mafiu jedničku, tak natáčel to i Armák, natáčel to Peťan a myslím, že i Gogo, ale nevím si jistě, jasný. A co bych vám tak řekl, nechci to mít jako nějak dlouhý to video, tak možná tak 4 minuty max to bude to mít video. A doufám, že si to užijete, Mafii.